Jaroslav Vrchlický se původně jmenoval Emil Frida. A pseudonym mu poradil jeho spolužák z gymnázia Tomajer, po který máme nemocnici Tomajerovu v Krči. Tam jsem ležel se slepákem. Nerůž, Wagner, ne. Posaď se, Dusile. Všechny Vrchlického spisy by v knihovně zabrali asi půl druhého metru. My se z jeho díla naučíme jenom čtyři verše, čtyři řádky, které Vrchlický napsal jako starý muž, který už ví, co je v životě nejcennější. Pište si. Za trochu lásky šel bych světa kraj. Šel s hlavou odkrytou a šel bych bosý. Pak si bude muset vejít nahej. Nesmějte se mou, bude si myslet, že je vtipnej a zatím jenom drzej. Za trochu lásky šel bych světa kraj. To už jsme psali. Tak to napíšete ještě jednou. Třetí verš je stejný jako první. Tak já napíšu, vys první řádek. Nenapíšeš, ty napíšeš, za trochu lásky šel bych světa kraj. Jak ten, kdo stojí u dveří a prosí. Jak by se dal takový člověk jedním slovem označit? Jako žebrák? Jsem čet novinách, že jeden žebrák si za den vydělá děsný prachy mapy. Baráka far. Proč se nepřihlásíš, Wagnere, když chceš něco říct? V Americe se ve škole taky nehlásí, my tam normálně. Ale my nejsme v Americe, toho jsi nevšim? Všim. Kdyby byl Vrchlický tak dobrý, jako já mám jít si na to čejfem. Jak chodil boss na styl a skončil v tom majerce. Klid! Ticho! Bude! Já tě žádám, Agnene. Já žádám tady, abys už nic neříkal, jo? Nic! Nic už! Je svoboda, ne? Je, ale takový jako ty nebudou a nesmějí. Tak! Tak! Teď si můžeš stěžovat. Taky, že budu. Ne. Zase. To si odstran, dej to do koše. No tak, Horáčková, upaluj s tím do koše. To my tady máme jiný koš. Já to zastavím tam. Předjednám. Víš, jak ti děti říkají? Vím, ždímák. To už je po třetí s tou houbou. Po čtvrtý. No tak po čtvrtý, vidíš. Ten jeho otec je náš sponzor, to víš, ne? No, to vím. A co mu mám říct, až sem přijde? Pane Wagnere, my jsme vám vděční, že jste nám zafinancoval tu běžeckou dráhu. Ale na vašeho syna budeme ždímat smradlavou houbu. Víš, jak to smrdí? Strašně. Ale je to lepší, Maruško, než dát tomu jeho hajzlovi pár facek. Není to klasický tělesný trest, si myslím. Roberte, to už jsme řešili a došli jsme k závěru, že to tělesný trest je. A můžeme být rádi, ty vole, že se Pepa udržela a nedal mu přes zubu. Roberte, neříkej mi, ty vole, to je něco hroznýho, jak ty mluvíš. Jsem řek, ne. Myslím, že jo. Promiň, no. Mám od těch dětí, člověk tím načichne. Pepo, prosím tě, ty mi vysvětli, co tě k tomu půdí, k tomu ždímání, kdy to není normální. Já nevím. Asi, že ho chci schladit, aby přestal, nebo co? Já to nevidím jinak, než jako písemnou omluvu rodičům, Pepo. No, to bych snad šlo, Pepo, co říkáš? Ne, Maruško, omlouvat já se nebudu. Já to vyřeším jinak. Já už to nebudu dělat. A to už jsi slíbil minule, Pepo. Ale já nemyslím toho ždímání. Já už nebudu učit. Jsem se rozhodl. Protože já už tady nejsem rád.